Wow, takže čau, tady je Turbiko, já vás vítám u dalšího videa a dneska se rozbereme takovou událost, co se stala před 2 dny. Už dlouho jsme všichni velice čekali na zápas, kdy se utká Aleš Bejr se Pstruhem. Mezitím, co před nějakou dobou, kdy měl Aleš Bejr nějakých 10, 11 až 15 tisíc odběratel, vyzval rostoucí kanál Pstruh, aby spolu udělali fight, aby si Bejr nahrabal nějaké to views. Pstruh to bez problémů přijal, jo? Pak teda Bejr od toho vycouval. Pak se samozřejmě do toho Pstruhu znova nechtěl, když ho znova vyzval, vzal to. Všichni do toho tlačili, vzal to. No a dlouho se teďko čekalo, než to bude. Právě to proběhlo, no. A mám tady vypsaný základní body, které můžou takovým svým způsobem ovlivnit ten zápas. Jak už jsem řekl, odehrálo se to 4.2. v Novém Dvoře. Tak a dáme si plusy Aleše Bejra. Tam bych určitě dal, protože jak už párkrát padlo, on je celoživotní sportovec, Aleš Bejr celoživotní sportovec. Vzhledem k jeho postavě bych tam určitě zařadil sílu. A k tomu také fyzickou vytrvalost, protože běhat za těma bezdělákama to přece není jen tak, ne? A teď si dáme mínus, tak určitě mezi to patří věk, protože Aleš už není nejmladší, ale to myslím, že by to taky nemuselo až tak úplně ovlivnit, ale něco na tom třeba bude. Vím, že dělá u Berserk Security, nebo tak nějak se to jmenuje, takže on má rvaní tak nějak sežitý, ale podle mě on nemá až takovou, když to řeknu, takovou zkušenost jako Pstruh s zápasením, jo? Takže bych určitě zařadil takovou tu neskušenost tady s tím, že to prostě nemá tak nějak, bych řekl, zažitý nebo tak něco. Je v té přípravě se mi to tak přišlo, že ta jeho příprava moc neproběhla, že se připravovala až dnem předtím nějak, jo. Nějak nevím. A třetí minus Aleše Bejra jsou bezdomovci. To už všichni víme, reality show Aleše Bejra. Tak a teď se vrhneme na Pstruha pěkně hezky, tak si dáme jeho plusy nahned. Jako plus u Pstruha tak je zkušenost s bojovými uměními, protože on dělal box, on to dělal odmala, snad ještě judo dělal, jestli. Takže určitě zkušenost s bojovými uměními, to bude mít velký vliv, doufám. No a pak samozřejmě Pstruhovo IQ, to je taky velký plus proti Alešovi. Tak a teď mínusy u pana Pstruha, tak jedním z nich bude určitě taková ta pohyblivost, taková ta mršnost, bych řekl, protože já nevím, ne, že by byl nějak zalitej, kdybyste viděli jeho videa, starší videa, nevím, netipnu si jak dlouho, půl roku, rok dozadu, možná díl, tak vypadal úplně jinak. Jestli vy o něm řeknete, že je tlustý, tak to neviděli před rokem, protože to byl teprv macík. Další slabinou pro Pstruha je určitě kebab. To je jídlo, které on by si nedovolil vynechat a je to dobře. Dělá mu to formu a on je z toho šťastný a má z toho dobrý pocit. Co mu víc vytknout. Já jsem teda osobně myslel, když začala ta příprava, takže tam vleze klasický ten vysekaný Aleš Bejr proti vysekanému Pstruhovi, že Pstruh to prostě odpálí tu přípravu, vyseká se prostě, zamachá na sobě, ale on sám řekl, že on prostě na potravu sere, že on si bude žrát co chce a je to jeho věc. Jako jestli on se cítil dobře na ten zápas a tohle, v což doufám. A jinak si to vezmeme ještě takhle. Mám tady vlastně 2 fotky, co jsou normálně hozeny už na internetu. Tady jedna je od Pstruha. Dostala pěkně potla mě, ale to nemusí nic ovlivňovat. A druhá je tady od Aleše Bejra. A Aleš vypadá, jako kdyby Pstruha nejradši vzal teleskopem po hlavě a pak mu do očí nastříkal pepřák. Ale bohužel bylo to jenom v ringu, no. Můj tip jakoby na to, kdo vyhraje, já si určitě svým způsobem myslím, že to byl ten Bejr, ale nechci úplně takhle předbíhat, protože prostě, nevím, to je automaticky, když jako jde na makanec proti někomu, jako je Pstruh, tak vás to trkne, ale já věřím tomu Pstruhovi, prostě já si myslím, že on by to mohl dokázat, že on prostě ho tam nějak blbě trefí a bude snad konec, no, doufám. Podrž se dostal pěkně, no, teď jenom doufat, že to vyhrál. No jestli to by pro tohle video bylo všechno, já se s váma loučím, doufám, že se video líbilo, zatím si mějte a čau.